Aplikaci Descript můžeme využít k automatickému přepisu zvukové nahrávky na text. Ta nahrávka může být ve formě nějakého jenom zvukového záznamu, anebo to může být video. Často točíme ty nahrávky na mobil a ten zvuk z mobilu nemusí být úplně kvalitní. Může tam být třeba nějaký hluk z ulice nebo z toho prostředí, ve kterém natáčíme. Takže si ukážeme, jak přepsat automaticky ten text a zároveň, jak vylepšit zvuk. Při otevření souboru se ten Descript zeptá, v jakém jazyku je nahrávka. Tak já jsem tady zvolil, že je v češtině. Podle délky nahrávky to trvá různě, ale automaticky už při otevření se spustí automatický přepis. Takže já jsem to tady udělal hned, ale u nějaké delší nahrávky to může trvat klidně několik minut. Když si tu nahrávku pustím, tak zjistím, že ten zvuk není úplně ideální. Takže třeba tady ten záznam vznikal u řeky, takže je tam ten zvuk řeky. Takže můžu různě vylepšit pomocí nějakých filtrů. V aplikaci Descript je to velice snadné, protože stačí kliknout tady na audio efekty a dáme auto repair. No a tady je jenom jediná možnost, studio sound. Zase stejně jako u toho přepisu musíte nechat tu aplikaci chvilku pracovat, protože dojde k analýze té nahrávky. A potom, když už si to chcete pustit zpracované, tak si můžete zvolit intenzitu toho filtru. To už je na každém z vás, je potřeba to trošičku vyzkoušet. Můžete samozřejmě vyfiltrovat ten hlas úplně, ale je možné, že už by to pak nepůsobilo přirozeně. Takže podle mých zkušeností je dobré tam trošičku toho hluku nechat. Také může dojít i k nežádoucímu zkreslení hlasu. Jak to potom vypadá, se můžete přesvědčit v následujícím videu. Právě se nacházím na místě, kterému se docela trefně říká hlučák. Právě se nacházím na místě, kterému se docela trefně říká hlučák. Tohle video natáčím přímo u okraje velice frekventované silnice, takže ten hluk v pozadí, co slyšíte, tak je nesourodý. Tohle video natáčím přímo u okraje velice frekventované silnice, takže ten hluk v pozadí, co slyšíte, tak je nesourodý.